Zdravíčko, dobří lidé, vítejte zpět u mého českého let's play na hru Reservoir Dogs pro radní gauneři. Let's go to work, shall we? Obecně prostě miluju soundtrack z Pulp Fiction a z Reservoir Dogs. Yeah. Looking back on a track for a little bit. Oh, radši nebudu zpívat, vychutnejte si to bez mýho takzvaného zpěvu. Ale je to vtipný, ne? Prostě jak jsou napsaný ty postavy místo toho normálně ve filmu, tam byly jako pod tím jména herců, ale tohle je podle filmu, že jo, udělaný hra a tam jsou napsaný jména prostě přímo postav z filmu. Kdo byl Mr. Brown? Aha, tak ten tu vůbec nevypadá jako Quentin Tarantino. No a tohle taky Tim Roth moc není. Jsou gauneři. Ale jako... Ta hra se mi moc líbí, jo, prostě kdo by nad tím mávnul rukou, ale ty tvůrci Reservoir Dogs bych řekl, že to docela zvládli dobře. Kdo by nad tím mávnul rukou, jo, a řekl, jo, tak ten, na tenhle film se nedá udělat hra. Někdo to dokázal prostě. Jako mně to stačí. Vím, že se ta hra nikdy nedostane na žebříčky těch nejlepších her, co kdy byly, ale je to skvělá hra a doporučuji. Tak, před chvilkou mi to už jednou spadlo, tak doufám, že mi to nespadne znovu. Uvidíme. Tady mi to spadlo v zatáčce. Prostě to někdy spadne, no, musím jenom doufat, že to nespadne během hry, ale někdy na začátku. A už vůbec ne na konci, to by mě jako docela naštvalo. Speed boost. Press shift. Tyve, to si děláš srandu. Hej, dobře, to nitro. Use handbrake. Dobře jsem ho sundal, ne? Huga čaga, huga. Hej, se mě docela drží, ne, tenhle. Já myslel, že mu hned ujedu. To mám na easy, sakra. Sorry, já si nečtu to, co oni říká, já to jenom tak nějak poslouchám a tam říkal něco o těch o... Krucaku zrychlení. Tam mi říkal něco o nějakých sračkách, ne? Krysích. Oh, to je zrychleníčko. Ten shift je opravdu superová věc. Jsem to málem napral do svodidel. No ale tahám to dobře, ne? Nemyslíte? Change music. Hele, dokonce i muziku, jo? Plus, minus. No ale já zase nevím, jestli na numerošce. Tu nemám teď zapojenou. A nebo na tom. Nebo na tý klávesnici, co je nade mnou. Nad VSAD. This guy reckons that the manager will run next door. He gives him 5 minutes to put out the fire, grab the cash. Asi je to na numerošce. Sorry, že teď moc nemluvím, ale snažím se soustředit na řízení, jak to jenom jde. Takže ono se ten obraz trošku jako maže, mě to trošku připomíná Need for Speed, tohleto. No auta jezdí pomalu rychlejc, jak v Need for Speedech. Cože? Jo, počkej, já jedu nějak... Ne, rychle zpátky, troubou. Aha, tak on je ten cíl někde úplně jinde, no tak to je dobrý. Tak proč mi to ukazuje jako tuhle cestu? No, tak to jsem prohrál, no.
Nebudu tady opakovat mise jako třeba v True Crime, zase tolik tuhle hru rád nemám, ale... No, tak jsem byl druhej, no. Tak proč mi to ukazuje dvě cesty, když jedna je delší? Hej, ale... Což je profesionál? A můžete mi říct, jako jak jsem toho dosáhl? Možná tím, že jsem nepřejížděl lidi, nebo já nevím co, ale... No, dobře, no. Tak jo, takže tady bych asi kolik... No, nenahrávám sice dlouho, ale asi to tu stejně ukončím, dobří lidé, doufám, že se vám to líbilo. No, fakt nevím, jako jak jsem tím, že jsem dodal druhé a ještě jsem jel delší cestou, tak jak jsem, jako, co z toho mě dělá profesionálem. Nevadí, pokud se vám pár líbil, dobří lidé, i když z mý strany větší fail, tak dejte like, odběr, no a budu se těšit na... Nebo vy se těšte, budu se já těšit na vás. U dalšího partu. Mějte se, čus! So I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!